Ty kozy štejky z té sauně to tam je taky, to posíláme ženotinky. Ojiš půjte, jo. Tak ojiš půjte. Ty bych mě připustil tě. Ty prostě, ty bych se nemazlil. Ty bych se mazlil. Právě s tím bych se zmazlil. Nikdy neví, kde se to objeví, ale. Jenom paní neví, že chodí do sauny za štěpkama kozama.